Dobrý den, dnes bych vám rád představil přírodní přípravek houbové kvarteto, který je složený ze 4 zdraví prospěšných hub. Obsahuje REISHI, Hericium, SHII-TAKE a také Hnojník obecný. Všechny tyto houby, které jsou obsaženy v tomto výrobku, působí synergicky a navzájem zvyšují účinok v tomto přípravku. Přípravek je vyroben nejčistším způsobem sušení na světě, a to lyofilizací, což znamená, že výrobek prochází vakuovým vymražováním a všechny houby si zanechávají své účinné látky, chuť, barvu a vůni, a tím pádem se výrobek stává účinnějším než u klasického sušení horkým vzduchem. Výrobek doporučujeme užívat při únavě a vyčerpání, eventuálně při zvýšení obranyschopnosti organismu. Přípravek houbové kvarteto si můžete zakoupit v lékárnách nebo na internetové stránce www.kvarteto.cz. Skvěle na začátku.